Antonín Bolard s Petrem Michnevem prohráli v prvním kole turnaje Penta Trading 2019 v Říčanech s dvojicí Jonáš Forejtek, Michal Vrbenský po setech 6-3, 2-6, 3-10. Antoníne, jak jste viděl dnešní utkání? Určitě mě to bavilo, byl to hezký debil, rozhodlo pár balónků, super tiebreakem vyšel líp. A myslím si, že jsme ukázali, že jako deblo umíme hrát a oni přece jenom jako mají už nějaké zkušenosti, tenhle rok spolu vyhráli Challenger, takže to jsou dobrý hráči a no, škoda, chyběl kousek. Petře, vy jste vstoupili do toho zápasu dobře, vlastně do turnaje jste se dostali na poslední chvíli jako alternáti. Připravovali jste se vůbec nějak spolu na, na tu čtyřhru? Ne, vůbec jsme se nepřipravovali, tak my jsme nevěděli vůbec, že budeme hrát. Dozvěděli jsme se to na poslední chvíli dneska, asi ve 12 hodin. Tonda ještě musel zrušit nějaké hodiny, takže... takže jsem rád vůbec, že to vyšlo, že jsme si zahráli, no. Taky já si myslím, že jsme hráli výborného debla. Prostě jim to vyšlo líp, hlavně ten super tiebreak zahráli fakt výborně kluci. A jde vidět, že prostě, že jsou oba, hrajou výborný tenis, no, hrajou rychle, agresivně, letí jim to, takže bylo to těžké pro nás, ale hráli jsme dobře, si myslím. První set jste vyhráli 6-3, co v něm rozhodovalo? To, že jsme to doserírovali, protože tam bylo pár breaků, jak na naší straně, tak na jejich, tím, že jakoby i my, i oni dobře returnovali. A tam vlastně rozhodlo to, že Péťa poslední game 2 esa podle mě, a dva přímý body nebo něco takového, takže tím vlastně jsme dohráli ten set a to rozhodlo. Ve druhém setu jste prohráli, přesto nehráli, byl to dobrý tenis, zdálo se. Jo, tak byl to pořád dobrý tenis. Tam prostě jsme ty gemy jsme prohráli třeba o jeden míček, no, že jsme třeba jeden míček nedohráli my, tak jak jsme si představovali, oni prostě zahráli hrozně solidně, no. Oni tam prostě v ty důležité momenty neudělali chyby a proto breakli mě na servise a prostě dohráli si ten set, no. Super tiebreak byl velmi rychlý, nebo získali soupeři velmi rychle vysoký náskok. Co tam považujete za rozhodující moment? Nešli přes druhý, no. Dali asi, tuším, 4S nebo 5S. Jinak všechno přes první, takže měli i body po prvním podání hned a zreturnovali, no prostě se jim to sešlo, jako tak to se prostě stane, hraje se do 10 bodů, tam 10 balonů je málo, že jo, na zápas a prostě se jim to sešlo, no. Vyčítáte si v tom super tiebreaku něco? Ne, tak tam asi nejde moc si vyčíst, oni tam vlastně jsme, těch prvních 6 bodů, no bylo klíčových, to bylo 0-6 a tam vlastně 4 body vůbec nešli vyhrát, to jako to si troufám říct, že by nevyhrál nikdo, no a dva body jsme mohli vyhrát, ale bylo to takové, že zahráli prostě výborný return a my jsme prostě nedůrazně zahráli dvakrát ten volej. No, ale jako tak to bylo 0-6, no a pak se blbě hraje.